vždycky ne. Závodnice Pohořelic a České asijské jednoty jsou na dráze Nikola Zubová a Adéla Eliková. Zdeněk Kalous, závodník reprezentující SDA Skuteč, se zatím ujímá do cíle. A čas 16.65. Na druhé dráze 20.81 pro Adélu Elichovou. Jak říkám, je čas vedoucí. Nikola Výhová bude brát čas 27.20. Patrik Nováček, Tomáš Pavelka, Filip Krejčí. Na startu se nám mezi tím postaví Natálie Barešová a Michala Soušková. Po nich se představí Veronika Valíková a Jiří Kolupy. Když nám v závodnici započají startovní povel, zde za hlavní tribunou je stánek pojišťovny ministerstva vnitra. Pokud by si chtěl někdo změřit tělesné hodnoty, vodu, krev či jiné tekutiny, není problém, když budete zde za hlavní stánek. Michala Soušková z Lužné je závodnice, u které mám poznámku, že se dítě zabrala třeba 18.48. Na to je čas. Michaly Součkové a Natálie Barešová. A my počkáme na zatím rozhodčí. 19.49. Hlavně za malý moment uvidíme Veroniku Valíkovou a Pavlínu Nekolovou. To už jsou dvě závodnice, které pořádně, jo? Číslo 3 Michal Čermák, SDH Klenot a dráha číslo 4 Jiří Lampa, SDH Kostol. Obě dvě závodnice se potkaly 14. dne na České republiky v Praze, kde se k oběma našeho Veronika Pavlínu Nekolovou. Tak a závodník ve třetí dráze, Michal Čermák. Pro první pokus v celé deseti. Myslím za předpokladu, že máte vypořádně spojeno. To je čas, který v prvním kole bude zapisovat Veronika Valíková. Jsou stavice napsány, měla zapisovat čas 18.52. Jdou připravit Eliška Krpcová a Lucie Ajmanová, Žitisté a Horce. Patrik Linhár, Slatiny, dráha číslo 2, Jiří Červinka, Dudo, dráha číslo 3, David Pinták, Poznice, a dráha číslo 4, Patrik Foj, Vystřín. No, pokud některý z závodníků pomýšlí na prolatipní první příčku, musí pokořit čas 16.65.
toto je prozatím vedoucí čas této disciplíny. A my pevně věříme, že se tento čas ještě posune o něco málo dolů. Máme odstartováno Eliška Krpcová a Lucie Ajmanová, Žlutice a Hrubce. Lépe se daří závodnice v první dáze. No a bude to domácí závodnice, která si zapíše čas 20.73. Ve druhé dráze vidíme čas 21.43. A my si představíme další rozběh, na kterém uvidíme Natálii Pepríkovou a Patricii Sýkovou. To je to Jiří Červinka, závodník reprezentující na Blue Rock, který tento rozběh vyhraje. Takže v tomto rozběhu jsou všechny pokusy platné a do dalšího rozběhu se připraví dráha číslo 1 Daniel Moravčík, Dalovice, dráha číslo 2. Na první dráze jsme mohli vidět už školní na vysvětlí Pardubicí, kde zaběhla čas 19.49, tak se pojďme podívat, jak to bude na těch dětech. No a je to velmi dobré. Na pojemu Družici a bude to 18. čas pro Natálii Pepríkovou. 18.88 Natálie Pepríková a 20.83 to je čas Patricie Sýkorové. A my tady můžeme přišli, jak si padala tady, že tam šla tě podpořit a můžu bych si podpořit. Čísly 26 a 36 se nám představí Alžběta Jermášová a Zuzana Zubrová. Alžběta, ta se představila před 14 dny v Praze na mistrovství republiky ve stovkování. Tam zaběhla čas 18. Teď je zpomalovačka, za chvilku bude, že jo? Tak já ti řeknu, zamáváš. Připravte se, holky. A mávejte! To je ono! Super, dík. No, my si počkáme na verdikt rozhodčí, ale vypadá to, že druhá a čtvrtá dráha si budou zapisovat časy neplatné. No, čas 18.57, Daniela Moravčíka z Dalovic. Zatím začíná 24. pozici. Do dalšího pokusu nastoupí dráha číslo 1 Jakub Michalský, Zališce, dráha číslo 2 Tomáš Žužena, Francouze, dráha číslo 3 Dominik Vekorák, Slobodice, dráha 4 Roman Žeda, Běleč. Je to Kuba Michalský, závodník v první dráze, který teď reprezentuje SDA Zavišice. Si minulý týden na mistrovství České republiky běhu na 100 metrů překážkami vyběhl čtvrtou příčku a zabil tam čas 16.93. Mm-hmm.
No a na dráze žen můžeme vidět reprezentantky Zahořen a Bosková, Sáru Bílou a Terezu Pečinovou. Máme napojeno na oba rozdělovače. Lépe se daří liberecké závodnice 21.09. A 23.71, to je čas závodnice se Zahořen ze Zlatokopského kraje. Je to závodník z dráze číslo 2, Tomáš Žuřena, který tento rozběh vyhrál. Tady není co, prostě. Na startu můžeme sledovat Vendu Lchucovou a Evu Fričovou, Letohradku 30 a sanitářů. Tam to rozběhlo, všechny pokusy platné. A do dalšího rozběhu se nám postaví do dráhy číslo 1 Standa Kulhá, jak horní Mikulovi, dráha číslo 2 Martin Pepřina, Líkovi, dráha číslo 3 Adam Sikita, Brozany nad Pohří a dráha číslo 4 Matěj Špringl, Dnebok. Holky, couvněte mi trošku, já nevidím na tu kladinu, dík. Bendula před rokem Pardubic zaběhla 17 nejrychlejší klas na soutěže, 18.58. I teď je vidět, Karla Dáskov a to své soupeřice. Pěkně zapojeno, pěkně se poradila s Pardubicí. Ale tam jsem to zakřikl, tam se nám zamotaly hadice a nemůžeme vidět, že problémem pro Letohrad nebude nejen neplatný pokus za nezaplatný rozdělovač, ale taktéž ulomená notička na rozdělovač. Ve druhé dráze 21.26. Nám odstartovali Jana Hráčková a Šárka Kytovská z Pohořely České republiky. No a je to Jana v první dráze, která bude vítězkou tohoto rozběhu. A 24.40, to bude čas pro závodnici. Zapisuje si čas 18.60. No a v dalším rozběhu se nám představí Tomáš Blažek, David Hoffman, Ondra Kulhánek a Radek Skýpala, zástupci Boskova, Slatiny, Brudova a Hoznice. Na se na dráze chystají Hana Klanicová a Nela Matušková. To jsou obě dvě závodnice, které stovky běhají. První velmi pravidelně objíždí první pohár a druhou jsme mohli vidět loni v Pardubici. Pomyslnou
Mašková, 1879 a 1999, to je čas. A říkala jim slovo. Hadice si postavili a bloky si vystají. Čas 18.31 a my si představíme další rozběh. Další rozběh se nachystám. Dráha číslo 1 Dominik Hajný, Mistřín. Dráha číslo 2 Dominik Svoboda, Dalovice. Dráha číslo 3 Lukáš Kroupa, Skuteč. A dráha číslo 4 Pavel Sova, SDH, Dobřany. Závodnice odstartovaly Sára Drápelová a Alenka Pašková za vydatné podpory fanoušků. Závodnice z prvních pokusů nakonec uhájila to pomyslné vítězství. Z toho času 19.33 je nakonec neplatný pokus, nebyl zapojený rozdělovák. Žlutice, Karlovarský a Ústecký kraj budou v tomto nadcházejícím rozdělu reprezentovat Ema Minářová a Tereza Macková. V dalším rozběhu bude pravou rovní nekoluši reprezentovat Kateřina Šachová a Krajinova Skoslecký a Těškovice a Adéla Nosková. Uvidíme, jak to v druhých pokusech půjde. Obě dvě na krajských kolech zapsali 19. časy, 19.26 v případě Kateřiny Šachové a 19.10 v případě Adély Noskové. Takže jdeme do startu. Druhých pokusů běhu jednotlivců na 100 metrů překážek.
A v dráze číslo 1 nastoupí Jiří Vyhnánek, Opatovice 1, v dráze číslo 2 Ondřej Číp, Závišice, dráha číslo 3 Jakub Jeřábek, Brancovice. Dobíhá do cíle v 18. čase 18.51 pro Kateřinu Šachovou a 21.09 to je čas Adély Noskové. V rozběhu uvidíme závodnice z Chválenic a ze Slatin. Za Chválenice holky, to bude Anna zamávejte do kamery. Mládežnická reprezentantka, která ve svém mladém věku umí běhat 16-kové časy. Mohli jsme to vidět na krajském koli, kde zaběhla čas 16.55. A také v Moravském Berouně, kde zaběhla 16.96. Super, dík. Kateřina zaběhá časy, respektive na krajském kole zaběhla čas 21.06. Takže v první pokusu bylo jediné zlepšení u Jiřího Vyhnánka. Ondra dále čistě si napisuje nepatný pokus. Takže v prvním rozběhu druhého kola dráha číslo 2 je pokus neplatný, ostatní platné. A do druhého rozběhu nastoupí do dráhy číslo 1 David Jož, SDH Bělejč. Dráha číslo 2 Filip Zumar, Horní Mikulovy. Dráha číslo 3 Matěj Koňas, SDH Líkovi. No a my máme odstartováno Anna Umlerová. V první dráze získá velký náskok. Kateřina Zumrová, ta bude zapisovat 16.31.96. To je čas prozatím vedoucího závodníka. My pevně věříme, že tyto časy půjdou ještě dolů. No a třeba už v tomto rozběhu. No a další dvě závodnice, to jsou Veronika Leváková a Eliška Lukešová. Veronika Loni na mistrovství v Pardubicích 19.35 a celkové 40. místo. No a pokud budou všechny pokusy platné, bohužel dráha číslo 2 má špatně zapojený rozdělováč. Jinak ostatní tři závodnici mají zlepšení svých prvních pokusů. A my uvidíme, kdo pověží v dalším rozběhu. V dalším rozběhu nám nastoupí do dráhy číslo 2. David Soukup. Dráha číslo 4, Šimon Šuba, Ludo. První dráze se nedařilo, tam vidíme čas. No, tady upozornění pro všechny závodníky. Prosím, přistupujte k prostoru startu dříve. Všichni závodníci budou procházet kontrolou materiálu. Takže všichni závodníci, kteří víte, že jste za pár pokusů měli už být na startu, přijďte do prostoru Červeného stanu, kde budou všem vyvažený, aby se přijde materiál. Zuzana zaběhla tehdy čas 18.31. No a Leona Vašičková ta zase reprezentovala loni v dresu poniklé a zaběhla tehdy čas 18.98.
Chalupová a na vaši zdravení ve 14. který tento rozběh vyhrál. A je to Zuzka v první dátek na Anevrou v tomto rozdělu a bude dobývat do cíle v čase 18.30. No a čas 17.75. A 19.13. To je čas, který z prvních pokusů bude brát Lena. Do dalšího rozběhu se připraví číslo 1 Erik Adámek a Kosmice. Dráha číslo 2, pan Petr Vašulka, zde na mistří. Dráha číslo 3, Zimkova, Pavelice. Dráha číslo 4, Zimkova, Pavelice. Za chvilku, za chvilku. Pojďte. Máme odstartováno Markéta Alenka Pohuchylice a Česká hasičská jednota Hlinsko. Tady pěkně zajištěný rozdělovač v první dráze a Pohuchylice budou brát pěkný čas 18.36 podáním Markéty Sedlářové. Tři závodníky máme v cíli, jak vidíme na výrazu Lukáše na čtvrté dráze, bohužel nevyšel rozdělováč. Tak si bude zapisovat krásných 1757. Dráze číslo 2, Jan Zelený, Opatovice 1. Dráha číslo 3, Václav Florian Čech, Závěšice. A dráha číslo 4, David Doležal, Brancouze. Byl to závodník ve třetí dráze, Pašek Florian Čech, který první pokus tohoto rozběhu vyhrál, zapisoval 18.83. Kamila Malenková a Karolina Vlčová. A obě dvě mají své první pokusy za sebou. První dráze 22.46 pro Kamilu Malenkovou a ve druhé dráze 21.40 podání Karolíny Rouchové. Otáčím list startovní listiny a mohu prozradit, že nás čeká posledních 10 rozběhů prvních pokusů. V tom nejbližším se nám představí Hatra Karlecová a Sára Karlecová. Hvězdo do věce na Vémola. Davida. Do dalšího pokusu. Sára! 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 Sára!
dráha číslo 3 Šimon Kučera, Horní Lichovice. A dráha číslo 4 Ondřej Tomášek, Lichovice. Vydrž. Držím. Teď jsem v tom, záběru, víš? Ale když na tebe zaspu... Poprosíme zdravotníky ke kladinám žen. Ale zatím ve vedení je závodník ve čtvrté dráze. Ondra Tomášek, který se v první pokuse zapsal čas 19.74. No a my počkáme na vedení rozhodčí. Pokud bude vše platné. Pro záznam si řekneme, že Sára Švecová, která má zkušenosti s mistrovstvím České republiky mnohaleté, tak ta si z prvních pokusů bude zapisovat čas 19.60. No a já se na malou chvíli umlčím, dokud nebudeme mít ošetřenou závodnici a dokud začíná mít volnou dráhu. To kafe. Dal bys jíst? A jaký bys dal? S mlíčkem, dva cukry, obyčejný. Velký. Velký s mlíkem, dva cukry. Děkuju moc. Já jsem to tam nanosil dozadu, tak mám. Ještě jednou poprosím všechny závodníky, kteří mají start před sebou. Poprosíme vynulovat časomíru. Výborně. A máme tak vše připraveno k pokusu Elišky Liptákové a Dary Rudkové. Dostavili do červeného stanu, kde budou všem závodníkům vážení Adice a 19. Jednoláda. Vidíme Kubu Mikulíka, čtvrtá dráha. Máme odstartováno Eliška Liptáková, Klára Hucová, zástupkyně Žlutice a Hrobců. Čas je 17.10 a pokud vše bude v pořádku, máme další nepříjemný pád na té stejné kladině. Opět žádáme zdravotníky. Tak do dalšího rozběhu. Takže do dalšího pokusu se nachystá dráze číslo 1 David Renda, SDH Budov, dráha číslo 2 Martin Holčák. Poznice, dráha číslo 3 Martin Piněra, Mistřín a dráha číslo 4 Jiří Tichý, Dalovice. V prvním pokuse byl na tom nejlépe závodník ve třetí dráze Martin Piněra, který svůj úsek zvládl v čase 18.40. V tom rozběhu, který jsme viděli, doběhla závodnice ve druhé dráze Klára Hucová, a to v čase 19.94. No a nám se začíná pomalinku probarvovat v těch průběžných neoficiálních výsledcích. A jsou ty jednotlivých družstev. Tak jak to pokusují ty všechny jednotlivý závodnic. No a já doznám, dokončíme první pokusy a jdeme zpravit, jak to bude důležitý
Vyběhali součet. Takže Stouzen, třetí dráha, si zapisuje pokud neplatí. Druhý byl loni na stovkách Letohrad Kunčice, se součet 111.84. No a na bedně skončili také tak do dalšího rozběhu nastoupí. Které měl součet 112.22. Za nimi následovala v loňském roce například Ponikla se 113. součtem. Dráha číslo 3, Karol Klečka. To je to závodník v první dráze, Adam Bělský, který první vyhrál tomu rozběhu, zapisoval si 17.64. Je to závodník reprezentující Haskuteč. No a my si budeme představovat po každé závodnice, které běží osmou stovku daného družstva, v tomto případě to bude Alexandra Fousková a Viktorie Števková. A bude první v cíli 19. čas, 19.86 pro Sašu Pouškovou. A 20.16 to bude čas Viktorie Števkové. Takže vidíme tady Do dalšího pokusu nastoupí dráze číslo 1 Dominik Chalupa, Francouze, dráha číslo 2 Jan Krátký, Lobotice, dráha číslo 3 Michal Fiala, Běleč a dráha číslo 4 Filip Trachta, Horní Věcholupy. No a Lucka Ledvinová ta před 14 dny zaběhla čas 17.17 v Praze. A i teď má solidně rozběhnuto. Tady velmi pěkně napojený rozdělováč a dobíhá cíle. Bude to 17. čas 17.54 pro Lucy Ledvinovou. Kateřina Klazarová ta dobíhá do cíle v čase 20.78. A tak můžeme vidět. Druhá dráha je neobsazená. Závodník v první dráze je Věner Pestňůr. Dnes se můžeme představit závodnice dalšího rozběhu. No, to je to zástupkyně Zahořan a Bosková. Za Zahořany uvidíme Amálii Peštovou. Teď by si měl 16.90. Bosko bude reprezentovat Jana Doležalová. Takže v tomto rozběhu dráha číslo 2 a dráha číslo 4 pokud si kluci. A v dalším rozběhu nastoupí do dráha číslo 1 Luboš Kudárek, už se to rozjelo, jsme dobrý. Do dráhy číslo 2 Jakub Zedník, Rozany na Pohří, dráha číslo 3 Jakub Klimo,
Dneboh a dráha číslo 4, Vojtěch Marek, SDH, Posko. No a my pevně věříme, že všichni čtyři závodníci jsou připraveni na to vylepšit si své časy, jelikož ani jeden z závodníků nepokořil tu 20 sekundovou hranici. Nejlépe byl na tom odstartováno Amálie a Jana. V případě obou závodnic, které budou dobíhat do cíle takřka schodně. No a my si na závodnici připraví, třeba připomenout, že zatím nejlepší čas na druhé dráze 22.09 do této disciplíny je 16.40. Připadne Janě Doležalové. Takže pokud chce někdo pomyšlet na příčky nejvyšší, závodnice se určitě budou chtít zlepšit, od toho máme druhé pokusy, které nás za malou chvilku budou chtít, takže já žádám závodnice, kteří mají místními startovními pokusy, aby se to začali pomalinku chystat ke svému druhému pokusu. A my teď můžeme sledovat Adélu Strýchalovou a Denisu Neužilovou. Můžeme na těch stovkařských závodech sledovat dresu jejího mateřského SDA ze svatého Jiří, kde zabírá například 1891. Teď má v tomto roběhu navrhu. Pěkně zapojený rozdělovač a budeme mít doběh do cíle 18.31. 18.31 pro Adélu Smíchalovou a 24.02 je čas, který znamená se neužilové. To znamená, že Kuba si nezpíše čas z kola prvního, ale Luboš... Na startu se nám chystají čísla 82 a 98, které je na svých zádech nosí, ale na Lombinová a Marková. To nevadí, to nevadí. V dalším pokusu se nám představí hráze číslo 1. Zeptej se Marvina, kterou, jakou zaplotu tam chce nastavit, Kelviny. Dráha číslo 2, Dílem Tomášek. Ludov, dráha číslo 3, Štěpán Hanáček, Poznice a dráha číslo 4 bude patřit Davidu Fricovi, SDH, mistří. Nakonec máme na dráze jenom závodnici z České hasičské jednoty. Pojďme jí pozbudit. Tam drobné problémy na proudnici, ale nakonec se vše zadařilo. Na výsledkové tabuli nám svítí čas 25.96. Zdá se, že všechno v pořádku. A tak si můžeme tento čas zapsat. No a první pokusem vyhrál závodník druhé dráze, Dílem Tomášek. Máme odstartováno. Představují se nám Anna Fialová a Veronika Totová, Lubočky a Lužná. Žluté praporky. Do toho prvního výsledkového sloupce zařadí Anna Fialová.
Karlovice. My se můžeme představit před poslední rozběh prvních pokusů. V něm uvidíme Nikolu Pohlovou a Petru Vavrovou. Jsou to zástupky Hvězdoňovic a Nový Homolí. No a já ještě jednou zopakuji tu prosbu, aby se nám na startu začaly chystat závodnice s nízkými startovními čísly, které budou nastupovat v prvním pokusu, tak, abychom mohli navázat co nejprve. No, byli to závodníci čtvrté a druhé dráze, kteří zvedli spolu velký souboj. Čekám na to, co nám Lucka předvede, protože v tom letošním roce já o ní nemám žádný záznam. Přesto víme, že Nikola jezdívala na stavkové závody velmi pravidelně a zabíhala velmi dobré časy. Tak uvidíme, co předvede ve druhých pokusech. Ve druhé dráze 2078 pro Petru Vávrovou. Poslední dvě závodnice na startu. Co se týče prvních pokusů, Markéta Smyslová a Eliška Jelínková. Pokus neplatný, ostatní platné. Do dalšího rozběhu nastoupí do dráhy číslo 1 Ondřej Kahánek, SDH Zálišice. Dráha číslo 2 Dominik Dokulil, SDH Francouze. Dráha číslo 3 Antonín Krátký, Lobodice. A dráha číslo 4 Jakub Tomeček. SDH Běleč. Já jsem se dostala, jako jsem to postral, tak já jsem to dělal. No, tady jsme viděli. Můj první pokus se Dokončil svůj pokus v čase 25.
musíme účastnit. Tím opakovaným pokusem budeme zapisovat prvního kola čas 24.04. A uvidíme, jak se bude dařit v pokusech druhých. Ty nás čekají právě teď. Vracíme se na začátek startovní listiny a představíme si první závodnice v prvních rozbezích. Kristýna Vojtová a Magdalena Solnická. Do jiné chloupy a těžkovice. Já se pomalinku koukám taky z prvních pokusů. Viděli jsme 2:16 časy. Průběžně vedoucí závodnice je Šárka Kluhová z Bosková 16:57. Na záda jí dýchá Marcela Vrtalová 16:74. Zatím nám bere závodník ve druhé dráze. A zapisuje si čas 18 rovně. Za 19:56 se podařilo stopku zaběhnout Magdalena Solnická. Tomáš Červený z Boskov. Dráha číslo 2, Václav Doleží z Latiny. Dráha číslo 3, František Stoklas, Ludov. A dráha číslo 4, Filip Pácal, Poznice. Nám se na startu chystají Kateřina Škalová a Eliška Čepová. Kateřina, to je průběžně 8. závodnice po těch prvních pokusech. Viděli jsme v prvním kole čas 17:53. Uvidíme, co tady. Takže určitě čekáme velké zlepšení. Závodnici v druhé, třetí dáze stačili svůj čas pod hranicí 19 sekund. No a Filip Pácal z SDH Oznice dokončil první pokus v čase 19:01. Kateřina a Eliška již za sběrem hadice nakladěná. Takže Kateřina bude zapisovat čas z prvních pokusů. Na druhé dráze 21:42 pro Elišku Čepovou. Budou nastupovat i první závodnice ze Zahořen a Bosková. Jsou jimi Lucie Zrůbková a Tereza Nováková. Ale František Stoklas, NDA Brudov, si zapisuje čas 17:72 a zatím se zavírá první pozici. Vojta Kasel, závodník ve čtvrté dráze, je ten, který dobil v první pokusy tohoto dobu nejrychleji. Čas 17:45, ustačil na zatím 9. pozici. Stejně jako v prvním pokusu, i tentokrát máme v dráze pouze jednu závodnici, a to Terezu ve druhé dráze, v prvním kole 21:84. Čas bude
tady kafe, trošku hezkýho ještě. Ale děkuji ti, já se pak to za chvilku skončím. Co ti máš hotovo? Co myslím? Ale my dobrý už, my jsme toho, my jsme tu hodinu nebyli online. Ale počkej, Míševa. A 81 zaběhla Simona Párlová v první kole. 4 protěhal časomíru v čase 16.80. Tak červený praporek. Bohužel. Učím, pokud nezvolte. V dalším rozběhu se představí dráha číslo 1 Adam Vytvrdík, Opatovice 1. Dráha číslo 2 Martin Blahetka, Zálišice. Dráha číslo 3 Mikuláš Vlčan, Francouze. A dráha číslo 2 Zafer, pojď, dali. Hezký, super, pojď. Karolina výborně zapojila. A tohle bude zlepšení. 16.92 pro Karolínu Sloncovou. A velká radost. Velká radost a není se k čemu divit, protože vidíme teprve 3.16 je často dnešního soutěžního dne. A Karolína poskakuje radostí a poskakuje také výsledkovou listinou na průběžné třetí místo. Simona ta ve druhém pokusu bere čas 23.52. Nemusí to mazet, v prvním pokusu měla 18. čas. Mikuláš Vlčan. Čas se nám zastavil na hranici 16 sekund, že uvidíme ještě, pokud budeme mít pokusy platné. Odstartován Nikola Tomová a Sabina Řezdučová. Dobíhá první do cíle 22.33. To je druhé dráze 28.06. Jakub Urbík, Rozany na pohře. Jsou to v případě obou závodnic časté horší oproti prvnímu pokusu. Takže děvčata zapisují časy z prvního kola, těch 21.65, potažmo 22.12. Teď už na startu Anna Karpielová a Eliška Roučová. V prvním pokuse se nejlépe dařilo Janu Roháčovi, ten zaběhl svůj čas 19.44 a zatím mu to stačí na 67. pozici. No a pevně věříme, že všichni čtyři závodníci, kteří jsou momentálně v prostoru startu, budou při své časy vylepšit a v celkovém pořadí se posunou a výš. Poslouchám. Anna Karpielová a Eliška Roučová. Anna v prvním pokusu 18.23. Uvidíme, co teď. Vidu, Eliška, vidu! A tak si to dělej! No, a Aničko se nezadařilo na rozdělovači a západ. Budeme brát čas prvního pokusu. Slyšíme se. 41.48. A 21.48 to je nakonec čas neplatný. Pokud máme správnou informaci od rozhodčí. 18.8. Takže nakonec i Jelišce bude
muset stačit čas z prvního kola. To rozbiju, pokud je vše dle pravidel. Zapisuje si ho Honza Pavlík. No a my se podíváme na další rozběh. No a v dalším rozběhu se nám připraví do dráhy číslo 1 nastoupí Jaroslav Janoušek, Dneboh, dráha číslo 2 Matěj Šimůnek, SDH Boskov, do dráhy číslo 3 nastoupí Vít Vymazal, SDH Slatiny a do dráhy číslo 4 Vojtěch Kotrlý, SDH Bludov. No a my máme rozběh za sebou. V prvním dráze jsme mohli vidět nedokončený pokus a ve druhé dráze tam nebyla zapojená proudnice v cíli. Z čísly 152 a 164 uvidíme Kristýnu Švecovou a Danielu Andrulovou. No a ono to vypadá, že závodní ve třetí dráze Vít Vymazal si bude zapisovat... Kristýna v první dráze v prvních pokusech čas 19.99. No, ve druhé dráze jsme v prvních kolech viděli čas 21.22. Prozatím i první příčka. No a teď to vypadá, že by se mohlo zlepšovat. Počkáme si na ten doběh 19.67 a to bude zlepšení. V případě závodnice ze Slupic. Ve druhé dráze 21.83. Dráze číslo 2, Vojtěch Dívek, Vystří. Dráha číslo 3, Tomáš Polívka, Dalovice. A dráha číslo 4, Lukáš Pléger, Skuteč. V nadcházejícím rozběhu uvidíme Karolínu Dubovou a Petru Sýkorovou. Aby pokud mají změnu na závod ve 100 metrech překážek, aby přišli k nám vedoucí hasičských záchranných sborů, pokud chtějí změnu v závodu na 100 metrů překážek, tak přijdou k nám Karolína a Petra na dráze, souboj pražské a moravskoslezské závodnice. V prvních kolech to byly velmi vyrovnaný rozběh, teďka chvíli ve druhé dráze. A to bude skvělý čas 18.86. 18.86 a bude platný pokus. Což budeme vědět zápití, tak je to důležitý čas pro Dolní Necholupy, protože Kája první pokus měla neplatný. No,
a je to dobré, jaká asi bude zapisovat všechny pokusy tady tento čas. To znamená, že v tomto rozběhu jsou Petra nedokončila ve druhé dráze, nicméně první kole měla čas 18.74. To je čas, který se zapíše i do celkových výsledků. Na startu se nám chystá Lucie Tumová a Karina Kytu. A do dalšího rozběhu nastoupí v dráze číslo 1 Dominik Soukup, Dobřany, v dráze číslo 2 Bohouš Klečka, Opatovice 1, v dráze číslo 3 Tomáš Žilovec, Zálišice a dráze číslo 4 Ondřej Pola, Brancouze. Lucie a Karina na dráze. Lucie v prvním kole čas 18.20. Ani ne na Karlovy Vary, ani ne na Karlovy Vary. No a teď se chce se jít rozhodl za tým rozdělovač na mě. Rozdělovače nechalají koncovku, která by patřila k tomu, že se kole tady dobíhá zase 21.60. Tak Dominik se bude ujímat celkového hodnotního vedení. Nám se v dalším rozběhu představí Veronika Švestková a Šárka Kulhavá. Šárka Kulhavá to je průběžně vedoucí závodnice dnešního soutěžního dne. V prvním kole jsme mohli vidět čas 6.57. Tak se tu podívat, co tam Šárka předvede tento krát. Jako jsem říkal, Dominik Soukup, 16.08 a prozatímní první příčka. Tak v tomto rozběhu nakonec třetí pokus je prohlášen neplatný. Ta třetí dráha teda pokus neplatný. A v dalším pokusu nastoupí dráze číslo 1 David Burděk, Lobodice, dráha číslo 5 Michal Mareš, Bělek, Veronika Šárka na dráze, Jaroslav Žalud, Horní Věkolupy a dráha číslo 4 Adam Lubeš. Dlouhavá je neuvěřitelná, 16.04 a takový... Byl to závodník v druhé dráze, který první vyhrál. Moc krásný soutěžní rozběh. No a my máme všechny čtyři pojďme dále, představíme si závodnice z Letohradu Kunčice a ze Senetářova. V první dráze uvidíme Adélu Beřinovou, ve druhé v Letu Šekovou. Jo, ale to říkala, že jsi myslela, že než ty, ona tam je žádná. Následující rozběh. Dráha číslo 1, Matyáš Vacek, Brozany na Pohří. Dráha číslo 2 Vojtěch Pláha, nebo dráha číslo 3 Jakub Nosek, Boskov a dráha číslo 4 Martin Krtička, Slatiny. V prvním kole v tomto rozběhu byl nejrychlejší Vojta Pláha. No a já se té velké spokojenosti
zástupců Letohradu Průšic nedivím, protože když nahrávíme do těch neoficiálních průběžných výsledků, které máme v online podobě od QR kody, které můžete najít tady v areálu, tak vidím, že Letohrad průběžně v tom celkovém součtu druhý. Šlape na paty průběžně vedoucím chválenicím, které mají počet 152. No a nám se do cíle dostává Natálie Hanáčková a Kristýna Jurová. První dráze 20.98, ve druhé dráze 22.05. To jsou časy lepší pro obě dvě závodnice, takže zlepšení do těch celkových výsledků. V dalším rozběhu uvidíme Sáru Koutnou a Nikolu Fenslovou. V prvních pokusech zaběhly časy 21.16, potažno 20.06. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit ve druhých pokusech. Tak všechny pokusy jsou platné. Do dalšího rozběhu se postaví. Na dráze žen máme odstartováno Sára, Nikola, Hlubočky a Lužná. Která stlačuje svůj čas pod hranici 20 vteřin, 19.88 pro Nikolu Fenslovou. Tak první pokuse zaběhl čas 16.65. Sára tam sympaticky dokončuje čase 32.57. Přestože bude zapisovat první pokusy.
druhém. Jsou za čas 21.55. Do dalšího rozběhu se nachystá v dráze číslo 1 Patrik Nováček, Francouze. Ke svému druhému pokusu připraví Hana Smyslová a Anna Kýzorová. Já mám tady informaci pro trenéry a závodníky Hasičského záchranného sboru České republiky. Startovní listiny budou vytisknuté půl hodiny před startem na protilehlé tribuně, čili v prostoru PZC. Ještě jednou. Tam vidíme nějaké technické potíže na startu, tak dáme prostor startérovi, aby mohlo se proběhnout. Ještě jednou upozornění pro týmy Hasičského záchranného sboru. Startovní listiny budou půl hodiny před startem vaší disciplíny na protilehlé úrově prostoru prezence. A my se přesuneme plynule do tohoto rozběhu. Vítězem bude Jan Šimek z Horních Jokolů. Samozřejmě ještě počkáme na Veru Dozočí. Rozhodčí? Rozhodčí? Já není. Já na fotbal, tam se říká rozhodčí. Takže v tomto pokusu první a třetí dráha pokus neplatný, druhá a čtvrtá pokus neplatný. Do dalšího rozběhu nastoupí dráha číslo 1 Michal Soukup, dráha číslo 5 Tomáš Kýba, Rozman Žatonži, dráha číslo 3 Michal Čermán, nebo a dráha číslo 4 Jiří Lampa, Poskok. Máme v cíli obě závodnice v kategorii žen. První dráha 3078, druhá dráha 2284. Takže dráze číslo 1 v dalším rozběhu nastoupí Patrik Linhardt z Latiny. V dráze číslo 2 Jiří Černýka, Rudov. V dráze číslo 3 Jan Kutka, Kutice. V dráze číslo 4 Patrik Kolej, Kutici. Tak to máme odstartováno. Dalším rozběhu se nám představí Hana Krajíčka.
Kozlová, SDH Těškovice a Štěpán Koklajbová, SDH Králenice. Čas 16.45, je to čas, momentálně seriál začíná druhou příčku. Já se vracím k Boskov se nám představí v dalším rozběhu. Drázy číslo 1, Jakub Michalský, Zálišice. Drázy číslo 2, Tomáš Juřena, Francouze. Drázy číslo 3, Dominik Nekoranec, Lobodice. A v dráze číslo 4, Roman Břenda, Jaleč. Jako jsme to mluvili v kole prvním, Kuba Michalský je takzvaný náporový z minulého týkendu, kdy proběhlo mistrovství České republiky, kde u nás to bylo překážkami. Tam stlačil svůj čas po 17 sekundovou herci, takže my pevně věříme, že čas 20.08 není ten čas, který si Kuba zapíše. Ahoj. Ahoj, ahoj. A my už máme za rozdělovači Terezu Kutovou a Evu Kašparcovou, respektive za rozdělovači. Obě dvě zkusili strojit rozdělováč, ale ani jedné se nezadařilo podle jejich představ. Tak dobíhají do cíle v časech 25.86 a 22.40. To jsou časy, které se nezapíší, protože v prvních pokusech měly časy mnohem lepší. Na startu uvidíme další dvě závodnice, jsou jimi Denisa Maňásková a Vladimíra Kadlecová. V prvních pokusech zaběhla Denisa čas 21.75 a Vladimíra 24.55. Číslo 1, 2, číslo 3 pokusy proplatné, 3 až 2 máme lepší.
vám představím dráze číslo 1 Standa Kulhánek, Horní dvě kluby. Dráze číslo 2 Martin Petřina, Líchovi. Dráze číslo 3 Adam Sikita, Prozadné oči. A dráze číslo 4 Matěj Špringl, Tlebo. No a mezi tím nahlédnou do průběžných součtů jednotlivých družstev. Můžeme vidět na těch neoficiálních výsledcích, že průběžně vedou na součet Králenice. 152 na průběžném druhém místě, a tohle průběžně 134. Třetí dolní Mikulky 471. Čtvrté Hvězdonovice se 113 součtem. No a co vidíme, tak to je velký souboj ve středu tabulky mezi pátým až devátým družstvem, kde jsou všechny družstva v tom středu tabulky vysázeny v rozmezí vteřiny a půl na těch součtech. Takže tam se to může ještě hodně, hodně zamíchat. Mezitím doběhla děvčata v tom stávajícím rozběhu, v první dráze 22-22, krásné dvojkové číslice, a ve druhé dráze 22-11. Své časy teď budou zlepšovat závodnice z Hluboček a z Lužné. Adéla Žouželková a Terezie Šepková v prvních pokusech 19. časy u obou dvou. Opět to je velmi vyrovnaný rozběh. A obě cíle budou obě závodnice směřovat takřka identicky a obě dvě se zlepší. 18.92 v první dráze a 18.68 v dráze číslo druhé. Takže zlepšení pro Adelutko Terezii. Zlepšení jste i do součtu jednotlivých družstev. Uvidíme, jak se to potom promítne v těch celkových výsledcích. Na startu teď máme Elišku Navrátilovou a Kateřinu Fixovou. Dráze číslo 3 Ondřej Kulhánek, Ludov. A dráze číslo 4 Radek Skupala. Závodnice jsou na své dráze. Eliška Navrátilová a Kateřina Fixová. Eliška v první pokusu čas 18.71. Zaměřilo se to do lepších důvodů. Eliška Navrátilová v první dráze. 19.18. To je také zlepšení. Je to tak.
Takřka přesně dvě hodiny na sled jsme mohli vidět první pokusy Elišky Slavíkové a Aleny Polánkové, tedy závodnice, které máme teď na dráze. A uvidíme, zda se zlepší. První v cíli, bude to čas 20.53. 22.50 to je čas pro závodnice v první dráze. To by mělo být zlepšení. Obě děvčaté. Na startu teď máme Terezu Opavovou a Anu Krajzlovou. Nechali to na Těškovice. Prvním pokusu to byl velmi vyrovnaný rozběh, když Tereza zaběhla čas 18.48 a Anička Krajzlová v závěsu doběhla pro čas 19.01. Čau. Co ty tady natáčí? Děláme ten přímý přenos. Máme tady dronový auto a z GZ kluci z Odoku, takže to celý přenáší. A my si počkáme ještě na verdikty rozhodčích. Tereza a Anna jsou na dráze. Téměř shodně na sběru hadic. A téměř shodně na seběhu. Na rozdíl od senátora byla Tereza Opavová, která bude mít finish, který přímo času 18.35 pro Terezu Opavovou. A drobné zlepšení. 20.25 ve druhé dráze pro Anu Krajzlovou. 15.6 této disciplíny SDA Blue. Dvojku by měli získat hasiči SDA Skuteč. Třetí skončili hasiči SDA Slatiny. A to nám dozajistá opět zamíchá tím pořadím hustev na těch součtech šesti nejlepších časů jednotlivých závodnic. Na startu už máme Markétu Markovou a Veroniku Gottwaldovou. Závišice, devátí kluci z Neboru, desátí závodníci z Dalovic. 11. příčku by měli získat Oznice, 12. Horní Měkolovky. Markéta v první dráze v prvním pokusu 18.21. Jeleč, 14. Vojko, 15. příčku, Kruzany na Dalovic. A teď zkusila rozdělovat. Jednotka. A 17. Lobovice, Moravská, Asická jednota. Za to Veronika Gottwaldová s ostatním dobíhá do cíle v čase 20.19. A to by mělo být zlepšení pro tyto závodnice. Markéta tam bude zapisovat čas za první pokusy. No a vítězem této disciplíny a neoficiální... Páté a šesté družstvo bylo na startovní listině, tedy zapisané a Boskov. Družstva ze Středočeského a Libereckého kraje vysílají do dalšího rozběhu Zuzanu Bardasovou a Evu Knimovou. Jak už jsme ale konstatovali, tedy závodnice, které v prvních pokusech zapsaly se si kolem 22 vteřin, tak uvidíme, jak se bude dařit v ní.
a stal se ním Lukáš Kroupa. Zuzanu Mandasovou a Evu Kůnovou. První dráze čas 20.82, ve druhé dráze 21.47. To by mělo být zlepšení pro obě dvě závodnice. My jedeme dál. Za Letohrad Kunčice nastupuje Michaela Kocůrová, za Senetářov je to Anna Pernicová. Michaela v prvním pokusu 18.69. Mám tě v záběru, prosím tě, musím tam nalézt kohouky, díky. Čas 19.35, to by mělo být velké zlepšení, protože v prvních pokusech se nedařilo. Jak jsme viděli v první dráze, tedy nedokončený pokus. A Anna Pernicová se tedy zlepšuje o více než 6 vteřin. Na startu máme Zuzanu Zelíkovou a Kateřinu Kadlecovou. Od 2 setinky, v prvních pokusech to bylo 19.06. Ve druhé dráze nyní 26.07. Pro Kateřinu Kadlecovou. A to je čas horší. Thank you.
doufám, že jste se pardon. Máme odstartováno Denisa Šustková a Tereza Žíhová, Hlubočky a Lužná. Pojď zaber, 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 Tere! Dupej, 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 dupej! Má velmi pěkná stovka. 1980, to je čas pro Terezu Žíhovou. A to je čas o něco málo horší oproti prvnímu pokusu. V případě Denisy Šustkové se jedná o zlepšení o nějaké 0,4. A skok na průběžné 10. místo. V pořadí jeho cestu. Tam jsme. Jo. Kde to nás jde? A to vidíme. Jo. Kde? Na? Tady máš to. A tu vestu. Vítání. Teď jsme snad. To Marcela Vrtalová a Karolina Michlíková. Máme odstartováno Marcela Vrtalová a Karolina Michlíková na svých druhých pokusech. Marcela v první. Kole 16.54. Vidíme to tady. Si bude zapisovat čas z prvních pokusů ve druhé dráze 19.35 a to je zlepšení pro Karolínu Michlíkovou. Šance zlepšit se mají v dalším rozběhu Anita Anušová a Anna Burešová. Viděla jsem tam, že tam to byla to asi veselé. Máme odstartováno Anita a Anna na dráze. Uvidíme, jak se měl dařit. Odrozumíme, že se rychle dostala Anna Burešová 22.13 a 22.13 bude nový zlepšení. 23.96. 23.96, to je taktéž zlepšení podání Anity Anušové. První pokus, první dráha. Nakonec pokus neplatný. Tak máme hlášení od rozhodčí. V dalším rozběhu uvidíme Kamilu Bartoškovou a Rozálii Pospíšilovou. Yeah!
pátek podání Kamči 17.42, podání Rosky 18.10. Obě dvě máme na bráze. Kamča Rosky. Kamču Bartoškovou a to bude zatřený, pokud bude se v pořádku. A ve druhé dráze 18.14. 18.14 je čas o něco málo horší oproti prvnímu kolu, takže záměr Pospíšilová se nezlepšuje. Ale kdo se zlepšuje, tak to je Kamča Bartošková, která se tímto svým výkonem dostává na průběžné čtvrté pořadí ve výsledcích závodnic, jak už to je do tenky. Druhý pokus teď bude čekat Luci Harasimovičovou a Anu Hejcmanovou z Chválenic a ze Slatiny. Lucie brala v prvních pokusech čas 18.71 a na zase 21.72. A teď to vypadá, že by ten čas mohl být o něco lepší. Uvidíme, jak dopadne doběh do cíle 18.61. A je to doopravdy zlepšení o 10 vteřiny v podání Lucie Harasimovičové. 21.27, to je čas druhého pokusu Anny Hejcmanové. A je to zlepšení. Téměř půl vteřiny. Lucie Kavková 22.69, tak uvidíme, jak se jim bude dařit nyní. Máme odstartováno Karolina a Lucie na dráze. Tam jsme měli opět pát na té stejné kladině, na které se padalo v prvních pokusech. Tak doufujeme, že bude všechno v pořádku. Uvidíme. Určitě přejeme, ať
je to ideálně bez ranění. Ale druhá dráze 21.97 pro Lucii Kavkovou. A tady završení. Teď již na dráze na svém druhém pokusu Kamila Babáková a Tereza Fojtová. Letová zkoušitá frontáka. A je to závodní cestu z Pohradu, která Má rozdělené. Ale rozběhnu potom měla náramně, takže bude brát čas 17.54 z pokusu první. A ve druhé dráze 24.65. Na 24.65 je čas, který by si měla Tereza zapsat, protože v prvních pokusech tady vidím v klonce neplatný pokus. Na startu máme Nikolu Žíhovou a Adélu Elichovou, zástupkyně Pohořelic a Hlinska. Jste byli na obědě? Ne. Ještě nevím. Nikola a Adéla jsou zabřevny, za sběrem hadic, míří napadiny. Je to poměrně vrovnaný rozběh. Jako s Pavličem, závodník v druhé dráze. Je odrozděl večerou téměř na stejno. Uvidíme, co ten finish. No, a byl to opravdu velmi vyrovnaný rozběh, v první dráze 20.94, ve druhé dráze 20.96. Vidíme první dráze prapore červený rozdělovače, to znamená pokus neplatný, no a my se můžeme pomečku přesouvat do rozběhu dalšího. Chystá se nám další rozběh, v něm uvidíme Natálii Barešovou a Michalu Součkovou. Takže do dalšího rozběhu se nám připraví dráze číslo 1 Miroslav Mareček HZS Královéhradeckého kraje. Dráze číslo 2 Jakub Nýbl zástupního Českého kraje. Tady je v prvním pokusu 19.49. Dráze číslo 3 Tomáš Kalka. HZS podniků Téza Valašské Meziříčí a dráze číslo 4 nastoupí slovenský závodník Patrik Martin. Kuba Nido! Kuba Nido! Kuba Nido! Kuba Nido! Kuba Nido! No a Natálie, která bude zapisovat čas z prvního pokusu, která je 49. Na startu máme Veroniku Valíkovou a Pavlínu Kolovou. Pavlína v prvních pokusech 18.14.
Veronika. Do dalšího rozběhu přijístá do číslo 1 zástupce Polské republiky David Kovalik. Pája Nekalu! Pája Nekalu! Pája Nekalu! A do dráhy číslo 4 a zástupce Libereckého kraje Jan Žín. Závodníci už jsou v prostoru startu. Máme dostartovanou Veronika a Pavlína. Ten je o něco horší oproti prvnímu kolu, takže Veronika se nezlepšuje. V první dráze uvidíme v dalším rozběhu Elišku Krpcovou, která v prvních pokusech zapsala čas 20.73. Ve druhé dráze Luci Ajmovou v prvních kolech 21.43. Je to zástupce Polské republiky. A kdo nám poběží v dalším rozběhu? Tak, do dalšího pokusu nám nastoupí dráze číslo 1 Petr Kupák, zástupce domácích z Karlovarského kraje. V dráze číslo 2 Oldřich Žítek, zástupce Ústeckého kraje. Dráha číslo 3 Marek Pavelka, HZS z Zlínského kraje. A dráha číslo 4, Jan Šváb, HZS Plzeňského kraje. Máte všechno v pořádku. Čas 18.26 z předchozího pokusu. Zatím stačí na třetí. No, my pevně věříme, že tento čas bude hodně, hodně rychle pokořen. A že nikdo nebude s takovým časem. Uvidíme, jestli to zvládnou třeba zastupci v tomto rozběhu. Máme odstartovánu Eliška a Lucie ze Žlutic a z Hrobců na dráze. Domácí závodnice první stíle 27. Ve druhé dráze 21.52. Obě dvě závodnice by tedy měly brát časy z prvních pokusů. A my se přesuneme na start, kde uvidíme Natálii Prchlíkovou a Patricii Sikorovou. To je Lidní Kolupy a Těžkovice. Který základinou vedla na pouze. Ale dokončí svůj pokus. Nebojte se ho pouzbudit, protože každý závodník, který dokončí svoji disciplínu a hlavně bez zdraví, si zaslouží pozdrav. Je to ručně či pomocí. V rozběhu máme Český dráha, Max Rozkoš, máme Moravské Krkovo kraje. Máme odstartováno Natália, Patricie na dráze. Natália 18.36 v podání Natálie Prchlíkové. A 20.77.
A tak to je zlepšení pro Patrici Sýtorovou. Když se vrátíme pohledem zase zpátky na start, tak můžeme vidět na startu Alžbětu Jermářovou, která v prvních pokusech zapsala čas 18.99 a Zuzanu Zubrovou. To je čas, který si bude zapisovat Alžběta do celkových výsledků. A velké zlepšení také v podání Zuzky Zubrové, 19.61. Na dráze teď uvidíme závodnice z čísly 43 a 56. V první dráze je to Sára Bílá, ve druhé Tereza Petřinová. Máme odstartováno, Sára a Tereza jsou na dráze. Na startu teď vidím příležitost pro Letohrad Končice a pro Sanitáku, které se začínají do celkového hodnocení družstev, neboť Vendula Štucová v prvních pokusech neplatných pokus a Eva Svičová 21.06. A dráze číslo 4 Viktor Kišuk z Ukrajiny. A 20.93 a zlepšení v podání Ivy Fričové. Když se podíváme na pořadí družstev mezi mezinárodními skupinami, tak já v první dráze se nám teď chystá pro Janu Hanáčkovou, která v prvních pokusech zapsala čas 20.66. Ve druhé dráze uvidíme Šárku Čechovskou z Hlinska.
prvních kolech 24:40. Si bude zapisovat čas 18:40. Se bude přesouvat do rozběhu dalšího. Tak, po mezi národním rozběhu nás čeká rozběh ryze český. Do první dráhy se postaví Jaroslav Zouhár z Jihomoravského kraje. Do dráhy číslo 2 Jan Lampa z Libereckého kraje. Do dráhy číslo 3 Ondřej Krpec z Karlovarského kraje. Pomyslnou vítězkou rozběhu 21:19, to je zhoršení podání Jany. A 24:33, to je drobné zlepšení pro Šárku Čechlovskou. V dalším rozběhu budou hlubočky reprezentovat Hana Klanicová a Lužnou Nela Matušková. V prvních pokusech jsme v podání Hany mohli vidět čas 19:99. Nela Matušková ta zaběhla čas 18:79. Pojďme se podívat, jak na tom budou děvčata nyní. No a vidíme už závodníky na dráze. Tak se určitě ještě hodí mezi čas národního rekordu. Národní rekord zatím drží Daniel Krovaňa, který ho zaběhl v roce 2019 za Českou páru Třebíčí. Tehdy ještě reprezentoval SDA Ostice. Takže ještě jednou. Hana a Nela jsou na dráze a uvidíme, jak se bude dařit. Proběhnout cílem kvůli hodnotou 14. Dobře, akurát první Hana Klanicová. Uvidíme, jak se povede 19:05 a 19:05 je zlepšení. Je to zlepšení podání Hany. Takže v předchozím rozběhu. Nela Matušková teď 19:81. To je čas pěkný, nicméně to je čas, který se nezapíše, protože v prvních pokusech byla rychlejší. Petr Kiněra, zástupce Zlínského kraje. Dráze číslo 2, Jan Tomášek, Plzeňský kraj. Tomu se v prvním pokusu nedařilo, tak to byla Sára Drápelová, která nemá zapsaný čas v prvních pokusů. Na druhé dráze uvidíme Lenku Paškovou z Nových Homolí, 19:82. To je čas, který půjde do výsledku ke jménu Sáry Drátová.
sedou první dráhy postavu Dominik Andrej. Nástupce HZS Předočeského kraje. Na srdce staví Ema Minářová a Tereza Macková. Zůstice Hodce. V prvních pokusech to jsou časy kolem 20 vteřin, 20, 22, 20, 65. Uvidíme, jak se si do toho podaří se stlačit od tuto hranici. Jakub Zajan, HZS, hlavního města kraje. Máme odstartováno. Je to poměrně nerovnaný rozběh, uvidíme se na rozdělovačích. Od něj bude první domácí závodnice, první dráze, 20.33. A 20.33 to by měl být čas nakonec o něco málo horší oproti kolu prvnímu. A 20.62, to je pro změnu o něco málo zlepšení, o celé tři setiny. Takže po tři setinky se zlepší Tereza Macková a to se promítne do celkových výsledků. Zatím je v jedné předtíhu závodnice. Chystají se nám hanice, chystají se nám rozdělovače a oni se nám chystají závodnice dalšího rozběhu. Je to Kateřina Šachová v první dráze a Adela Rosková v druhé dráze. A rozběh vyhraje Dominik André, nástupce z Středočeského kraje. Ten by si měl zapisovat čas 16.92, samozřejmě ještě vždycky počkat na zvednu pravěčí, ale praporky jsou bílé, to znamená, že 16.92, no a Dominik se posouvá na tu zlatou příčku, ale přijdeme ještě spousta kvalitů závodníků, tak uvidíme za tento čas, bude vše překonat. Do dalšího rozběhu se postaví v dráze číslo 1 Vojtěch Plenka, nástupce Královéhradeckého kraje. Do dráhy číslo 2 Jiří Týbal, reprezentant Jihočeského kraje. Kateřina Šachová a Adela Rosková mají rozběhnutý svůj druhý pokus ve velmi svěžném tempu. Do čtvrté dráze Tomáš Kutíčí, nástupce Slovenska. A Katce se zavařil na rozdělovače, tak jdeme po finish. 18.23 a 18.23 je zlepšení pro Kateřinu Šachovou. Tedy i zlepšení pro celé hřiště Dolních Mikulů. Adela Nosková, ta teď 21.36. To je čas, který se přiřadí do kolonky k druhému pokusu, nicméně nikoli do kolonky výsledného času, protože si bude brát čas 21.09 z kola prvního. Na startu se nám teď chystá průběžně pátá závodnice dnešní soutěže. Je to Anna Umnerová v prvním kole 17.10. Pardon, 17.16. Tady můžeme vidět, že Arketická kuta pracuje na připevnění gumové podložky, která je v posledních měsících nezbytnou součástí stovkové dráhy. Je to z důvodu ochrany tartanového povrchu, na který je, co si budeme povídat, stále náročnější a náročnější se na těchto všechny stadionech dostat. Teď se zdá, že je vše pořádku a že závodnice mají rozdělovače připraveny.
případě Aničky a Kateřiny si start zopakujeme. Závodník tohoto rozběhu, ale bohužel rozdělováč nevyšel dle jeho potřeb. A teď už je dráha Anny Umnerové a Kateřiny Zubrové. Takže všechny pokusy jsou platné a my se podíváme do dalšího rozběhu. 17.13 podání Anny Umnerové a 21.88 Štěpána Pekmana z Pražského kraje, Kateřiny Zumrové ve dráze číslo 3 Luďka Otívkovi z Blízkého kraje a v dráze číslo 4 Jakuba Grosse z Plzeňského kraje. Ano, Umnerová se tedy o něco zlepšuje od 30. Na startu teď máme Veroniku Levákovou a Elišku Lukešovou, Zahořany a Boskov. Protože se nám sám představí dobrý zastupce online odboru Moravskoslezského kraje a momentálně držitel národního rekordu. Třetí dráze, praporek červený, který bohužel znamená pokus nepatrný. A s tou hlavou častě, není vidět na to. No a na startu soutěže žen máme zase nějaké technické pokusy na startu, tak doufejme, že už nás nebudou trápit, protože určitě nic. Další rozběhu se představí dráze číslo 1 Daniel Kruvaňa, Moravskoslezský kraj, Tomáš Kytil, Olomoucký kraj, Jan Richtařík, dráze číslo 3, zástupce Středočeského kraje, dráze číslo 4, Jan Zvíšek, dráze číslo 3, Pardubického kraje. Máme odstartováno, zatímco Veronice v první dráze se první pokus nevydařil, Eliška zaběhla čas 17.92, tak to vidíme se teď. No a je to rozběhnuto náramně a bude to zlepšení 17.45 pro Elišku Lukešovou. Poprosím o klid. První pokusek byl velmi kvalitní rozběh, který uvidíme teď. Jde o Zuzanu Houkovou a Leonu Vašíčkovou. Před dvěma hodinami brali časy 18.31 a 19.13, tak uvidíme se teď. Takže v tomto rozběhu všechny pokusy jsou platné.
A další rozběhu se nám představí v draze číslo 1 Stanislav Hladík HZS Králická Čína. V draze číslo 2 Tomáš Karel hlavního města Prahy. V draze číslo 3 Hřiško HZS Moravský. Podlej, zaber! Pojď. Ale to hačká závodnice táhne tento rozběh, odstartuje do cíle a bude to čas 18. 18.29 a 18.29 je výkon velmi podobný tomu z prvního kola, nicméně o 10. Leona ta teď doběhla do cíle v čase 22.19 to čas nebude taky sledovat. Tak uvidíme, jestli přinese štěstí. Pokusy jsou klatné. A my se můžeme společně přesovat do zběhu dalšího. V tomto rozběhu jsou všechny pokusy klatné. A v tom dalším rozběhu je jedna. Já jsem tam štěstím trošku zakřikl, nicméně sportovně dokončuje svůj pokus. V čase 31.39, tedy v čase, který ani moc zajímat nemusí, protože z prvního kola bude 5.18 čas. Lenka Matoušová teď 24.71, to je čas taktéž horší a taktéž bude zapisovat svůj lepší výkon první. Na startu máme Karolínu Malenkovou a Karolínu Roučovou. Samozřejmě, když závodníci budou dostat tam kroku, oni se vzpomenou, že 4 nejlepší závodníci z České republiky postupují do toho finále, které uporodují, bude pozdět a zás jako budou pouze české. Já samozřejmě zaprosím fanoušky, kteří jsou na tomto stadioně, pokud je započat start, aby zanechali všeho a nechali. Zároveň co máme v cíli, Karolina v první dráze 21.95 a v druhé dráze 20.50. To už jsou časy oba dva lepší, takže oba dva časy, které si zapíší jak závodnice, tak zřejmě i lidstva. To znamená, že za Polské republiky nestačil bohužel napojit rovnici a my se budeme přesovat do dalšího rozběhu. Takže máme před sebou další rozběh a v něm do dráhy číslo 1 nastoupí HZS Jihomoravského kraje, do dráhy číslo 2 zástupce Libereckého kraje, do dráhy číslo 3 Ondřej Tesař HZS Karlovarského kraje a do dráhy číslo 4 Petr Sanko HZS Ústeckého kraje. Takhle celá a Sára Švecová.
62 podání Radky Kadlecové. No a 26.86 teď je čas, který zaběhne Sára Švecová, nicméně tam bude brát o poznání lepší čas z pokusu prvního 19.60. Před námi je posledních 18 závodnic celé startovní listiny a já musím podotknout jedno, a to, že nám celý závod krásně odchýpá a je opravdu na místě pochválit jak závodnice, tak vedoucí, že doopravdy dbají na to, že mají závodnice startovat a budeme tak v mnohem dřívějším čase, než máme vůbec naplánováno. Takže velká pochvala. Lukáš Junášek, dráze číslo 2. Teď máme na dráze jednu jedinou závodnici a to ve druhé dráze Kláru Zubcovou. Aleš Vlasný z Moravskoslezského kraje. A v dráze číslo 4. Tam bylo drobné zavádění a rozdělovače, že to dobíhá do cíle za 20.96. Šestý a devítky. Jo, myslím, že... Nejdový čas, který si bude zapisovat, protože v prvním pokusu na čas neplatil. Poslední zástupkyně volných ochout a poslední zástupkyně Těškovic. To jsou Alexandra Housková a Viktorie Švecková. Saša v prvním pokusu 1986. Viktorie 2016. Budou i v cíli. 19.88 je čas Saši Fouskové. A 19.74 Viktorie Švecková. Zatímco... Zatímco Saša se nezapíšil, protože tento pokusu nenapojil nakonec rozdělovač, má to neplatný pokus a i ten čas byl horší. Který se pro vás zlepšuje a zapíše si tedy hodnotu 1984. A do čtvrté dráhy se postaví Tomáš Hudák. Své poslední zástupkyně vysílají i chválenice a slatiny. Uvidíme tváře Lucie Ledvinové a Kateřiny Klazarové. Lucka Ledvinová v prvním pokusu 17.54 a průběžné sedmé místo. Holky, namávejte. Kateřina Kazasa, první pokusu zabila čas 2078. Je to 17.22 a je to 17.22, která bude pokusem neplatným. Pokusem neplatným, protože tam doopravdy vidíme, že nedošlo k dopojení spojky na rozdělovač. Na druhé dráze 20.82 Kateřina Klazarová, to je čas o něco málo horší oproti prvnímu kolu.
ve čtvrté dráze budeme mít reprezentanta slovenského Miroslava Kosáka. Teď Amálie Peštovou v prvním pokusu 22.24. A Jana Doležalová ve druhé dráze 22.09. Který je poslední šancí pro Zahořany a Boskov. Jak se zlepšit ve svých celkových součtech? Ale zahála na rozdělovači a tak do cíle utíká jako první v čase 21.18 Jana Doležalová. Je to zlepšení a opravdu teď nevím, jestli čas Jany bude... Jirko, když tady řekni, jestli to je přepalou, ať to víc utáhnu, já to tady pořádně nevidím. Takže, dráha číslo 4, pokus. Amálie se nezadařilo ani ve druhém pokusu. Čas 22.24. Z prvního pokusu, teď 22.96. Slavomír Skivinský z Polska, dráze číslo 1. Dráze číslo 2. Nastoupí reprezentant Ukrajiny Roman Kožuk. Dráze číslo 3, zástupce Jihomoravského kraje Tomáš Ratinerský. A v dráze číslo 4, Jan Kvapil z Libereckého kraje. Adeli Spíchalové a Denisy Neužilové z Letohradu. Pojď, zaber! A v tomto rozběhu bude cíli dříve závodnice ve druhé dráze, 20.09. A 20.09, pokud se bude v pořádku, tak to bude velký zlepšení. 21.35 je čas, který se pro formu zapíše Adéle Špíchalové, která bude brát 18. čas z toho první. Číslem 82 na zádech se nám představí Alena Lodinová, číslem 98 Anna Marková, konzervice na Nemsko. První dráhu nakonec vidíme volnou a tak uvidíme závodnici pouze ve druhé. Mezinárodním rozběhu, mezinárodním zápolení a výborném souboj Ríze Český, dráze číslo 1, následující rozběhu, se představíme tam Hermann, Karlovské okraje, do dráhy číslo 2, Martin Brejže, Marková směřuje do cíle za 26.15, což je čas horší, jak se správně potem. A Petě Vávrová. Kdo nebude chtít zabrnout si to zhorší a bude se chtít zlepšit, tak jsou do zajista závodnice v dalším rozběhu. Jsou jimi Anna Fialová z Hluboček a Veronika z Lužné. Anna v prvním pokuse za 23.04 a Veronika 20.96. Takže to vše
Krásný pátek má. 21:17. A čas o něco horší pro Bereniku Plotovou. 22:98 by měl být zlepšení v podání Anny Fialové. Tak do rangera by to šlo hodit, ne? Čekají nás poslední dva řádné rozběhy druhých pokusů. Tak a my pokračujeme dál. Hele, prosím tě, hlavně mi říkej, protože já nevím, jestli je opakovačka, tak... Představím Lukáš Tabak, zástupce Moravskoslezského kraje. Drápečko 2, Libor Vítek z Olomouckého kraje. V dráze číslo 3, Pavel Maňas ze Středočeského kraje. A v dráze číslo 4, Josef Kozel z Pardubického kraje. Poslední řádný rozběh od starých závodnice z Karlovarského a Ústeckého kraje. Markéta Smyslová a Eliška Jelínková. Markéta v prvním pokusu čas 26:13 a Eliška nedokončila. Takže a v dalším rozběhu se představí v dráze číslo 1 Martin Cahal z Vysočiny. V dráze číslo 2 Martin Ševc z hlavního města Prahy. V dráze číslo 3 Petr Vařan z Vinohradský kraj. A čtvrtku bude zastupovat David Belfo z Jihočeského. A ve druhé dráze 24:27. Tedy čas, který se jí pochopuje se v pořádku téměř zapíše, protože první, jak jsem říkal, už kontrolovala. A 25:50 je čas Markéty Smyslové, který by si taktéž měla zapsat. Chtěl by se říct, že nám děvčata uzavřela soutěž, nicméně opak je pravdou, čeká nás ještě jeden opakovaný rozběh v případě Pavlíny Strnadové z Nových Humorů. My ještě počkáme na doběh posledního závodníka na to pokusu a můžeme se pomaličku přesovat na rozběh další. Tak, po rozbězích s ryze českými zástupci jedno mezinárodní zápolení v dráze číslo 1 se představí Martin Horák z HZS Podniku Deza Valašské Meziříčí. V dráze číslo 2 nastoupí Michal Rerko ze Slovenska. V dráze číslo 3 Mateusz Jurkiewicz.
Já v první řadě vyřizuji poděkování rozhodčí disciplíny všem rozhodčím, kteří se podíleli na rozhodování na této disciplíně a žádám rozhodčí disciplíny všechny rozhodčí, aby ještě posečkali na svých místech z důvodu čekání na případný soutěž, tak abychom dodrželi všechny lhůty a limity, které máme předepsané. Velké poděkování patří vám, fanouškům, patří závodnicím, patří vedoucím, protože doopravdy si myslím, že celý závod probíhal ve skvělé atmosféře a především, že odcípal. Osobně jsem se velmi bál toho, že jak bude probíhat závod, který nás dnes čekal na dvě dráhy pouze, bylo to atletické proti jiným ročníkům mistrovství, ale vše se doopravdy zvládlo na jedničku. Takže ještě jednou velké poděkování vám, kteří máte podíl na plynulosti celé této soutěže. No, my se můžeme podívat na neoficiální výsledky, a to jak na nejrychlejší časy, které jsme dnes mohli vidět, tak na soucet důstev, který tak, jak to máme, když
pět.